Dámy a pánové, vítám vás u hry Nova Drift. Tato hra je velmi ve stylu Vampire Survivors a Bounty of One, které jsme tady na kanále už měli, ale řekl bych, že je estetičtější než ty předchozí hry. Pojďme si vzít první upgrade a můžeme si vzít třeba granáty, ok? Takže teďka střílíme granáty, které při doteku s nepřítelem vybuchujou, anebo tamhle s asteroidem, jestli se mi podaří se do něj trefit. Oh, nice. OK, to je celkem sexy, to dává hodně expu. Jo, jste prostě vesmírná loď, ale zároveň jste takovej bioorganismus, který se s časem upgradeuje a získává větší a větší šílenosti. A teďko to možná nevypadá jako hodně, jo? Teďko si říkáte, no, to je docela nuda. Kamo, tahle hra se dokáže rozjet, OK? Můžete tady potkávat černý díry, mimozemský formy života. Pojďme se teďko změnit na štít. Máte vlastně tři základní typy vybavení. Máte štít, máte tělo a máte zbraň. OK, vezmeme si warp štít, který v momentě, kdy o něj přijdeme, nás teleportuje na nějaký jiný místo. A koukám, že mi to změnilo i barvu zbraně, to je celkem sexy. Tak, už jsme na vlně 10, kámo, to ani nevím, jak se stalo. Přichází sem jakýsi mechanický červík. Trošku flashbacky na Terrarii, nebudu lhát. Jinak moje životy můžete vidět... Počkej, kde jsem? Já tady. A počkej, já mám nový upgrade. A jo, teď si měníme, který máme tělo. OK, tady mi bohužel nepadlo ofenzivní, což je trošku škoda, ale nevadí. Vezmeme si inženýra. A teďko jsme se konečně dostali k modům. Tohle je vlastně to, co z vás dělá to pravý monstrum vesmírný. Tady upgradeujete buď svoje zbraně, svůj štít, a nebo můžete mít i takový inženýrský vychytávky. Tady jsou například miny, který jsem ještě nikdy nepoužíval. Já koncept min obecně nemám rád, ale dobře, můžeme to zkusit. Ale hlavní, co si vzít, jsou tady droni. Takže teďko, OK, musíme se zbavit tyhle potvory. Máme takovýho malýho droníka, který kolem nás lítá. Je teda jako malej, ale jo, když použijeme kvéčko, tak tady vyprdneme takovýhle růžový miny. A teď, když kolem toho někdo proletí, by to mělo zabít snad. Máme další upgrade, z začátku se levlí hodně rychle, to asi znáte z ostatních typů tady těch her. A teďko si vlastně pro ty drony můžeme vybrat, jestli to budou obraný droni, anebo útočný droni, OK? To dva typy, celkem samovysvětlující. No, vezmeme útočný drony, kámo, to zní celkem dobře, jo. Ale čím méně práce musím dělat, tím líp za mě. Tak jo, a budeme tady konstantně házet i ty miny, protože evidentně to za mě čistí poměrně dost. OK, droni nevypadají vůbec jako špatný nápad, kámo, počkej, tamhle byl obrovský asteroid, já chci co nejvíc zničit. Mimochodem, když proletíte jednu stranu obrazovky, tak vyletíte na druhý, jo, docela nemůžete nikam utíct. Teďka jsem přemýšlel, že bych si vyupgradil pořád, nebo ještě víc své drony, ale docela mi se mi líbí tenhle upgrade, tady skočil, a to je adaptivní štít, který pokaždý, když dostanu ránu, tak mi přidá... No, OK, počkej, mám pocit, že do této potvory bych měl jít zezadu, že jo? Jo. No, tak mi přidá nějaký stacky armoru, takže vlastně čím víc damage dostávám, tím víc toho vydržím. Něco takového. Tak a zapomínám tady vyprdět ty miny, vyprdávat, já nevím. Bylo by skvělý, kdyby... O, oh, můj bože, komety. Bylo by skvělý, kdyby to dělali sami, teda musím říct. OK, tohle není špatný. Tohle je upgrade na drony, který způsobí to, že kdyby ty droni měly umřít, tak místo toho udělají takový sepuku, jo? Prostě naletěj na toho nepřítele, explodujou do něj. No, OK, máme tady nějaký první většího enemáka. To vypadá jako dokonce i nějaký boss docela. Tak já tady zkusím prdět ty miny, ale mám pocit, že... no, moc mu nedáváme, ale dobrý. Vypadá to, že je dole. Na to, že to byl první boss, tak to nebyla žádná sláva. Ale hele, porazili jsme ho, to je hlavní. Tak, máme tady další level. A počkej, já bych chtěl ty drony dostat. Hele, Fleet Commander, to vypadá, že už je poslední. Jak můžu mít tenhle ten upgrade? Jo, já můžu mít Formation Battalion a potom až Fleet Commander. OK, tady je fakt hodně možností, kam s těma dronama jít, OK. OK, ne, tohle to je skvělý. Fleet Commander dělá to, že naši droni budou mít dva, který jsou lepší, to budou jejich komandéři. To teďko vlastně můžete vidět, jsou nějaký moji droni větší než ostatní. Mimochodem, v této hře se musí střílet manuálně, OK, na rozdíl od ostatních typů tady těch her. No a každopádně, jo, dávají větší damage, mají větší penisy, prostě, jo, jsou lepší, OK, tohle jsem nemusel sežrat, ale
Budíš, ty droni jsou skvělý na tyhle ty malý, malý potvůrky. O, ne, kámo, co to zkoušíš? Dobrý, zatím jsme nepřišli po žádný život, je to dobrý. Tak a teď si myslím, že možná by nebylo hodně věcí si vylepšit naše klasické zbraně, i když, počkej, co tady ještě dále máme. Jo, můžete si taky v průběhu hry měnit to, jaký máte tělo a tak podobně, ale říkal jsem si, jednou jsem už tady to vzal, tak v tom budeme pokračovat a zkusíme vymaxovat tenhle build konkrétní. Ok, tohle to není špatný, tady ten můj štít teďko bude útočit na nepřátele, to mi zní jako něco rozumného. Ngl. Akorát já bych pak potřeboval střílet rychleji. Ty miny, který mám, moji droni jako dělají samozřejmě hodně práce a jsem za ně vděčný, ale moje miny střílím jednou za 10 minut, nebo ne miny, ale granáty teda. Já možná bych obecně mohl, já nevím, jestli ty granáty budou to pravý ořechový, kámo, no. Ale tak snažíme se, počkej, máme další level. Jo, a máme formaci batalionu, to jo, to definitivně chci vzít. O, kámo, oni tam byli naváděcí střely. Wow, ok, co to pro mě teďko, proti mě teďko jde? Jaký nasraný chobotnice. OK, to začíná být docela drsný, ale hele, v pohodě. Jako na levelu 13 tady toho ještě za stolik není. Padla mi tureta. Let's go. To je něco, s čím úplně hru nezačínáte, OK? Turetu jsem dostal, až když jsem nějaký hry odehrál. A hele, počkej, jaký teda můžeme upgradenout? OK, tohle to znamená, že mě tureta bude healovat a War Machine je, že střílí rychlejc. Já mám nepotřebuju obranu. Já potřebuju, nejlepší obrana je útok, víte jak. Dobře, naše tureta se nejdřív musím načíst, takže jo, bude chvilku trvat. Teďko tady tím vlastně můžeme ještě. Jo, a tady máte dokonce jakoby nějaký ultra komba, kterým ještě pořádně nerozumím, ale když budeme mít regeneraci nebo nějaký obraný drony, tak se to dá kombinovat s turetou, no nevadí. Ale teďko jsem si vzal takový upgrade, že naše turety nyní můžou ničit projektily nepřátelsky, když po ně budou střílet, tak jim to bude úplně k prdu. Tak co vy, chlapci, já to tady s váma zkusím vyřídit rychle, pane červík. Jo, vy ty enemáky vlastně ani nemusíte zabít, nutno říct. Oni kolem vás můžou jen tak jako proletět, když se jim vyhne. Tak prostě zmizej, ale nedostanete zkušenosti. Jo, vezmeme si point defense, protože singularita, kámo, jo, tohle je černá díra, do který nedoporučuju lítat. Posledně jsem do ní vletěl a doříct, že už jsem nevyletěl, takže zdraví, kámo. Ale zároveň nechcete přiletět na druhou stranu úplně, jo, ale můžeme už vypustit turetku. Tak jedna a druhá, no holky, tak máme tady bose. Jo, tenhle ten boss je trošku nepraktický, protože vy abyste mu dávali reálný damage, tak je ideální vletět dovnitř, jo, dovnitř něj. Počkej, já tady vyhodím, no to jsem. Ok, já to zkusím, kámo, já to zkusím, zkusíme ho rozstřílet zevnitř. Já nevím proč, ale, ok, tady bych neměl být, tohle se mu nelíbí. Můžem, koukejte kolem čeho teďko jakoby projíždím, jo. To je naprosto nádherný. Uchrem, jak se z tohohle, jak se tomuhle mám vyhnout? No, to se mi nepovedlo, nevadí. Tak já se pokusím jenom jako nezemřít na nějaký úplný basic věci. Už je skoro dole. Pojďte, droníci. Hodný, kluci. Hodný. Tak, co teď vylepšíme? Subsumption? To nepotřebujeme. O, můj bože, tohle je naprosto geniální. Teďko moje položený miny budou místo toho, aby vybuchovali, střílet mojí zbraní, jak kdyby. Takže moje miny budou střílet granáty, nevím, jestli to dává aspoň trošku smysl. Možná ne, ale to ostatně je skoro nic, co tady děláme, takže OK, bro, můžeš zemřít, prosím? Byl docela drsný boss, tak hledáme si další upgrade. Jo, myslím si, že se shodneme na tom, že potřebujeme nějakou regeneraci. Jo, počkej, tamhle vpravo nahoře jsou moje miny, jo, a ono to není vidět, protože to exploduje, ale moje miny jsou teďko drsný. Vlna 45, máme level 17. Mám pocit, že už teďko je to trochu dál, než jsem se dostal na svoje předchozí pokusy. Ale jo, hle, to jsem dokonce zapomněl dropnout turetu. Vypadá to, že inženýr vůbec nebude špatná klasa, jo. Vypadá to, že je velmi v pořádku. Jinak na rozdíl od ostatních her tohoto typu na Steamu, tahle hra nestojí 1 euro, nebo 2 euro, nebo 5 euro, stojí 17, ok, je trošku dražší. Nicméně tady fakt ranec kontentu. Vezmeme si, čekejte, tady Rapid Reconstruction. Jo, tohle nám přidá regeneraci. Vydržíme díl. Já se trošku začínám jako ztrácet v tom, jo, máme další upgrade dokonce. Ok, teďko můžeme znova vylepšit naší regeneraci. Čím víc jsme poškozený, tím víc dostávají nepřátelé damage. Já nejsem poškozený skoro vůbec. Vezmeme si voly, to znamená, že teďko střílíme po třech drony, ok? Ježiši, ty vole, tak teď jsem dostal na držku, ale neskutečným způsobem. Kámo, prosím, zkus přežít. Zkus přežít, buď od té lásky. Jestli se teďko zvládnu zregenerovat, tak to bude skvělý, jo. Oh, ne.
Tady je to nějaký drsný, kámo. OK, OK. Můžu upgradeovat štít někde? Armored stack improve. Jo, zvětšuje mi regeneraci. Tady začíná být kompletní chaos, kámo. A jako já to miluju upřímně, jo. Na nic bych to nevyměnil. Tak, vlna 55. Moje druhá turetka chcípla, takže si tady teďko připadám zase trochu sám. A čekej, tady nahoře. Jo. Máme problém, že jakmile nám zemřou turety, tak jsme celkem jako slabkové. O ne, oni explodujou tyhle potvory. Že zabít je není jako... Neznamená, že máte hotovou práci. Já mám tohle skvělý, okej. Okay, máme tady dalšího bose. Hej bro, proč se mi nevrací štít? Mimochodem, teďko musím obnovit, nebo co se děje? Jo, hele, můžeme vyvolat první turetku, let's go. A já se ho pokusím tak jako oblítávat. Už má polovinu životu, to... Dobře, ne, nebudem... Dobrý, je mrtvej, dobrý. Chtěl jsem říct, že nebudeme předbíhat. Začíná to být docela solidní bordel, ok, můžeme... Core shielding, ano, ano, self damage resistance, armor stack duration, výborný, výborný, já potřebuju víc obrany. Já přemýšlím nad tím, proč se mi neregeneruje shield teďko a rád bych proto našel nějakou odpověď, ale žádnou nemám, kámo. Možná jakmile ten štít jednou ztratíte, tak už ho nezískáte zpátky, nevím, nevím, doopravdy nemám shina, možná... Počkej, já možná získám další level, tak se možná podívám na to, jestli... Ale mám tady stále shield warp. O, ne, doopravdy tady... Počkej, body firefly, cooldown 6 vteřin, možná musíme 6 vteřin být bez damage'u, nevím. No, pojďme opět vylepšit naše projektily, protože, no i když počkej, no tohle je dobrý, tohle nám zlepší drony, kdyby nějaký dron měl umřít, tak místo toho se zredukuje na málo životů. To zní vlastně úplně skvěle. O ne, kámo, teď tady po nás jdou fakt intenzivně. Bych potřeboval, aby moje miny lítaly dál. O, tak teď jsme v tom sami. Prosím, nestřílejte, já jsem mírumilovnej, přísám. Psych! Jste mrtví. Tak, můžeme zase hodit jednu turetku. A jo, můj štít se ještě nevrátil, trošku mi chybí. Nebudu lhát, nebyla to nějaká velká romance, ale stejně bych ho zase rád viděl někdy. Tak, tohle nám celkově zvětší sílu naší lodi. A nebo pokročilej engineering, 2% damage u dronu za každý můj level, přičemž mám level 22, takže... Už je celkem solidní boost, tohle asi jakoby vezmu, děkuju. Začínám přemýšlet nad tím, že ty obraný droni vlastně nemusí být vůbec špatný. Mimochodem, au, okej, okay. Najíždět do někoho ksichtem není zase tak dobrý nápad, okej. Okay. Nemůžu říct, že bych to doporučoval, tohle je celá roztomilej čertík. Hey boy, you did? He did. Okej, okay, tohle je dobrý, tohle mi dává... Bonusový damage soudit podle toho, kolik... Počkej, kam ten boss zmizel? Jo, on je někde tamhle. Podle toho, kolik mám já životu. A pokud nemám žádný štít, tak mi to přidává jakoby 100% podle toho shieldu, jo. Že ono to zahrnuje v obojí. Takže, kámo, mimochodem ovládání tý lodě není zas tak easy. Jo, možná si říkáte, že jsem dřevo, ale... ono to není jako BSAD, jo. Vy můžete zapnout motory a podle toho... kam míříte myší, tak to podle toho to letí, jo, takže není možný vlastně letět od nějakého cíle, na který chcete střílet. Musíte letět jedině k němu. Dobře, tohle nám zlepší miny, takže se nám budou releaseovat všechny naraz, že tak jako vyhodíme kolem sebe, taky se nám regenerujou teďko rychlejc, víc je jak kdyby vyplivnem, jo, že to budeme moct jako používat... kámo, on mě vypiknul úplně, okej, okay, okej, okay. Zkusíme odletět dál od tohohle borce, on vypadá docela toxicky. Tu se podělal, kámo, okej. Okay. Já se snažím jenom teďko jako neletět do těch jeho... Ajajaj, on mě opět vyplivnul, kámo, já si zemřu. To není dobrý, dámy a pánové. On jako... já mám pocit, že ten boss ještě bude mít několik fází. Ale počkej. Vypadá, my jsme ho dali! Oh my fucking god. Já jsem na nás úplně pyšnej. A ne, nemám... žádnou poruchu osobnosti, myslím tím na sebe, jo. Ok, retribution, pokud dostaneme hit za víc jak 15% životu, automaticky vyplivneme miny, což mám pocit, že takovýhle damage dostávám poměrně často, zvlášť od těch bossů, takže by se celkem mohlo hodit. Ty kokos, ten dostal ťavku. Let's go, miluju, kámo. Ok, tohle je dobrý build, s tím jsem spokojený. Byl bych rád, kdyby se moje turetky regenerovaly častěji, ale v pohodě. Tak, a teď si musíme zlepšit střílení samotný. Firing array, ten nám zvětší naše projekty.
vyčistili, to znamená, že naše granátky by teďko mohly lítat dál a být větší, jestli to chápu dobře, takže já se pokusím to adekvátně i využít. A tuhle potvoru já musím obletět zezadu, abych mu něco udělal, ne? On zezadu takhle plive, kámo. Ša, daj, bitch. O, ne, počkej. Musím ho obletět zezadu nebo zepředu. Mám pocit, že zepředu mu nic nedělám, takže možná mu tam musíme šoupnout jeden takhle anální rektál. Jo, to vypadá, že bude ono. Let's go. Tak máme level 26. Já doufám, že se ty levely nějak drasticky nespomalujou, protože je to zábava vylepšovat se. Plus to začalo z nějakého důvodu být barevný, nevím proč, ale definitivně si nestěžuju, jak já miluju barvičky. Já jsem fakt jednoduchá opice v tomhle ohledu. Zdvojnásobí počet základních projektilů, takže počkej, kolik teďko střílím? 5-6 granátů s jednou střelou, OK. Teď ty granáty budeme muset zvětšit. No chlapci, tohle je bordel, OK. Doufám, že si to uvědomujete, jaký je to bordel. Chcíplím obě turecky, říkaj, můžeme jednu tady obnovit. Jo, a instantně zemřela. OK, tihle týpci vůbec s nima není sranda, kámo. Já mám úplně minimum životu, dámy a pánové, já jsem asi dead, jestli se teď něco nezmění. Yep. Myslím si, že jsem podcenil obranu, ale upřímně úplně v pohodě, jo. 25 minut jsem přežil, damage 1040 za sekundu. Budiš, já jsem spokojený, máme rank 13, odemkli jsme nějaký další věci. Extra reroll, já jsem reroll nepoužil ani jednou, to jsem možná měl. Jo, odemknul jsem asi miliardu nových zbraní. Co vám hlavně chci ukázat, je to, kolik toho v téhle hře je, jo. Tohle to jsou těla, to jsou všechny, které jsem ještě neodemkl. Challenge mody, tady nějaký stromy modu. A tohle jsou super mody, to jsou unikátní, ty jsem ještě neodemkl žádný. Wild mody, základní mody, kámo, je toho tady jako absurdně moc, můžete skládat, a já se těším, až to všechno objevím. Vlastně čím víc si zapnete stížení hry, tím víc dostáváte expu a finálního score, což je taková klasika. Pojďme si ještě naučení dát tenhle ten klasický mod a pojďme zkusit nějakou jinou zbraň, OK? Zničíme tady pár asteroidů velmi rychle. Okay, dáváme to vůbec něco, co ničení těch asteroidů? Asi ne, já myslel, že jo, ale ne. OK, můžeme zkusit tady zbraň Salvo, to jsou raketky, které sami zaměřují nepřátele. Oh, ano. Musíte je trošku reloadovat evidentně, ale kámo, to je skvělý, já miluji věci, které se mířejí sami, protože můj aim je odpad. OK, OK, to už teďko cítím, že bude skvělý build, kámo. Tohle je top, kámo. Zatím teďko jsou slabý, ale myslím si, že když je poupgradíme, tak to bude docela super. Tak jako shield bych si vzal reflect a ten dělá to, že v momentě, kdy do mě někdo střelí, tak mu to tu ranu odrazí. Má to nějaký cooldown svůj samozřejmě, vydrží to něco, ale jo, kámo, počkej, ty to myslíš vážně. Co s toho mám přesně dělat? Piu, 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 oh man. Jak ho mám zabít? Vůbec nevypadá, že chce být zabitej. Musíme jít na blízko, jo, to je ono. OK, půjdeme čistě na ofenzivu zbraní. Vezmeme body a salt. Teďko střílíme rychlejc a jsme prostě lepší se vším všudy, jo. Takže let's go a jdeme upgradeovat raketky, kámo, na to se těším úplně nejvíc. Můžeme si vzít i duretu, to možná vlastně není špatný, to bych mohl vzít, dokud se nám tady ukazuje, protože můžeme mít, myslím, jednu inženýrskou věc, aniž bychom měli inženýrský tělo, možná i víc. Mám škytavku, super. Fajn, turetka turetuje a teď půjdeme upgradeovat naše zbraně, dámy a pánové. Oh, tak se mi tady ale objevil Ally, to je spojenecká loď a je to něco, co se mi odemklo teďko přímo tuhletu hru. Já vím, že jsem řekl, že budu upgradeovat zbraně, ale kámo, já jsem zvědavý, co to dělá, ale je možný, že nemůžeme mít zároveň Ally a turetu, když nejsme inženýr, takže já jsem to možná piknul, ale možná mi je to k ničemu naprosto realisticky. Možná když ta tureta zemře, tak potom bude moc. Uvidíme. Tak zbraně upgradeneme na příštím levelu, fakt už slibuju. Ale ne, pane, on tamhle je vlevo dole, vidíte ho? Parkanta jednoho? No to je pardál jeden. Oh, no, I'm dying. Help me. Já to začíná být docela intenzivní. OK. Potřebujeme rapid fire, ano. Ty koko, já jsem skoro bez štítu. Vidí se tomu rádio. OK, ten můj ally je pěkný flákač, musím říct. Ne, tyhle mi nemě dávají. Potřebuji zvětšit množství projektilů, kámo, to je hlavní věc, na který já musím zamakat. Třeba tyhle potvory mě úplně ultra dávají. Co ten ally dělá? Vůbec střílí, kámo? Wally, tohle je ono, tohle jsem chtěl. Jo. Teď máme mnohem víc raketek, mnohem víc nebezpečný. Já už to chápu, my když nestřílíme, tak nám se ty raketky. Nám se sbírají do zásoby, takže mně se definitivně nevyplatí střílet pořád, ale jenom když jsme namířený vůči tomu nepříteli. Takže já bych se měl vyhejbat,
a když už někoho mám, tak to proti němu pustit. A já už to vidím, to je geniální, kámo. To je hustý, má to tady prostě takovýhle mechaniky, to hrozně cením. Tak dáme si Focus Fire asi, anebo Warpath. Ne, Warpath nepotřebujeme, dáme si Focus Fire, to nám zaměří na uší radius. Takže teďko je mnohem jednodušší takhle někoho zničit. Kámo, tohle bude tak skvělý na bosse tenhle build. Tak, vlna 25. Tady nějaký meteority. Myslím, že kolem levelu 20 bychom možná měli vylepšit i třeba štít. Jo, teďko jste možná mohli vidět krásnou ukázku toho odrážecího štítu. Teď tam mám několik upgradeů na štít. Adaptivní armor, ten byl docela dobrý z posledně. Nicméně mi se líbí tady Interceptor. To znamená, že teďko ten můj kámoš bude střílet i tu mojí zbraň. Takže mu přibyly raketky vlastně, asi se bude střílet pomalu, ale kámo, musím říct, že ty moje raketky jsou fucking OP. Tak, co seš ty zač, kámo? OK, což mrtvej, to je asi jediný, co mě zajímá na tomhle vlastně. Jestli bych něco chtěl, aby ty turetky se targetovaly sami, to by bylo skvělý. No, vezmeme si War Machine turetu, proč ne, kámo? Ať taky trochu maká. OK, teď si přijdu fakt slabý, mimochodem, jo, tohle červíka jsem měl dávat na mnohem větší, jako mnohem rychlejc. Ale aspoň u toho neumíráme, to je dobrý, I guess. Tak, hello there. Tak tohle je nějaký miniboss. Zemři, prosím, die, bitch, ok? Fusilate, jo, tohle nám úplně mega zvýší množství těch projektilů, co střílíme, ale kámo, za jakou cenu, ty vole. Já jsem téměř dead. Ok. Goddamn, tak možná bychom měli zvětšit regeneraci, anebo si dáme magnitude, kámo, já chci větší rakety, jo, to zní dobře, jak jsem říkal předtím, nejlepší obrana je útok, tak, a co teďko přijde, kámo, tady ze spoda, jo, tahle potvora, no, k tomu jsem neudělal skoro nic teda, my se musíme dostat doopravdy dovnitř, jo, ještě jsem teda nepřišel na to, jak se tomuhle vyhnout, jakože úplně, ale jo, dostává dobrý kotel, je v pohodě, tak a počkej, zkusíme jít sem. No, tak tomu jsem moc neudělal. A další upgrade? Ale když naše hlavní projektily zemřou, tak se splitnou do menších dalších projektilů. Okej, no jo. Tohle je přesně to, co jsem chtěl, kámo. Aj, akorát teda na tom borcovi nic moc nedělám, no, tomhle bosákovi. No, drhej, Ráďo. Okej, to už musíme dokončit. Je můj ally mimochodem dělá teďko něco, nebo jen tak chilluje. Okay, tohle je zatím nejdíl, co mi trvalo tohohle bosse zabít. Dobrý, je dead, konečně. Uf, to bylo brutální. Tak já vezmu si teďko ten adaptivní armor, co bych potřeboval. Jako jo, teď jsem to vypalil všechno do tohohle. Musím to dávat ze zadu. Nice, to je ončo. Tak, ještě tady není anomálie, počkej, tohle jsou ty Aloha Snagbar potvory. A teďka mimochodem... Ježišmarja, já jsem ho prostě face checknul, úžasný. Vezmu si rebuke, na který tady jsme měli minule, a já teďka tady zkusím jako se těmhle potvorám úplně vyhnout a jenom jako takhle obledět. Jo, tohle byla dobrá metoda, tohle si myslím, že jsem vybral velmi správně. Tíkej a střílíme. Nice, ok, začínám být spokojený s tím buildem. Burst fire, přidá nám 20% rate of fire a budeme ty raketky střílet jak kdyby po každý po třech várkách, jo, takže snad to bylo správně, uvidím. Ono totiž tyhle týře vám strašně pomůžou zkušenosti a koukání na YouTube tutoriály a podobně. Já tady vlastně hromadu věcí nevím, jenom na základě toho, že jsem to hrál velmi krátce, ale i na to, že to hraju krátce, mám pocit, že mi ta hra ne. Je možný, že ne, ale mám ten pocit, to je ta hlavní věc. Projectile targeting, tohle potřebujem. Teď ty raketky budou víc samonaváděný. Takže víc z nich se trefí do čeho má. No tak kámo, tyhle modrý potvory teďko zemřely úplně nádherně. Spermíky, tyjo, tady. Kámo, nemá chybu naprosto. Hell yeah, tohle mě baví, kámo, tohle mě baví. Tak pojď ještě. Ok, co jsou tyhle velký svinuchy, jo, to je zase tohle. Dobrý, a máme další level. Já, když tady získáte level, tak je to strašně příjemný. Hele, homing strike, to nám přidá extra střílny po stranách, který jsou čistě samonaváděný. A teda, kámo, z tohohle bude docela divočina se jako... Auajsky. Okay, musíme být opatrnější, máme další level. Jo, tohle nám ještě zlepší navigování těch střel, takže teďko by téměř všechny měly jít. Jo, vidíte, jak všechny jdou do něj. To je přesně to, co hledám, kámo. Tak teď už bys mohl zemřít. Díky, bro, díky. Tak a máme tady bosáka.
Teda ten mi posledně dal celkem zabrat, málo mě zabil. Ajajaj, tak jsem to sežral teda pěkně od něj. Mě nesmí trefit tím svým laserem, ten dává strašný kotel. Tak už je v polovině. Yes, singularita. Aby toho nebylo málo, abych se nenudil. Jo, singularity musíme kontinuálně ulítávat. Teďko ideálně na druhou stranu od tohohle týpka. Dobrý, černá díra je pryč. Kámo, tohle je ten nejlepší bullet hell, co jsem kdy hrál. Tohle je fakt next level. Tak a boss je dead. Super, doufám, že dostanu hromadu expu. Nice, máme level. Co tady máme dál? Nanotech Reconstruction. Tyhle droni nám teďko budou pomáhat, nebo ten ally nám pomáhá regenerovat. Jo ne, jenom on sám si regeneruje životy, tak na to kašlu, ať chcípne třeba. Jo, tohle nám přidává velikost těch projektilů a sílu jejich jednotlivou. Počkej, ty tebe nechci zničit, když seš u mě. Ty chci, ať chcípneš kdekoliv, jenom ne, když seš u mě. Yes, dobrý. Úplně perfektní. Tak hromada malých potvor, to je vlastně nejlepší typ nepřátel, co my můžeme mít, vzhledem k tomu, jakým způsobem střílíme. A máme další level, to bylo rychlý. A nemám tady žádný upgrade na zbraně. No co se dá dělat v McCore Shielding, to nám vylepší naše štítkování. Tak a tady tomu já nevím, já přemýšlím, můžu mu vyloženě prorazit štít? Můžu. Můžeme jít na prostě hrubou sílu, nemusím ho oblítávat. Au, tady bych asi neměl být takhle blízko, že? To se vůbec nebabrá s tím střílením. Okej, tohle bude už asi lepší obletět. Tak pojď kamaráde, you dead. Tak další level. A můžeme přidat velocity. Velocity, když se napletu, tak to je jako to, jak rychle ta rána letí. Což teda nevím, jestli vůbec s těma raketkama k něčemu je, ale asi když budou nepřátelé mrtví rychlejc, tak to je dobře, že jo. Menší šance, že mě pak zranějí. Okej, to mi to nelíbí, to je hodně nepřátel. Dobrý, další level. Okej, můžeme si vzít tady ten ultimátní upgrade z Warpath, který dělá to, že teďko můžeme, teďko čím díl střílíme, tím rychleji střílíme, ale bere nám to životy, okej. Takže můžeme prostě něco absolutně děsně rychle zabít, ale počkej, kde jsem, já jsem trošku ztracený. Můžeme věci zabít strašně rychle, ale stojí nás to trošku našich životů. Což může být docela v pohodě na bose, když se potřebujeme něčeho rychle zbavit, jo. Krásný. A vypadá to, že to nebyl vlastně jako, nebyla to vůbec špatná volba. Channeling, ten core shielding už máme, tak můžeme vzít ten channeling. Já si nejsem jistý, jestli se nám ten poslední upgrade aktivuje, dokud nemáme všechny ty předchozí, ale myslím si, že jo, jinak by nám ho to nenabízelo. Hey guys. Au, ty do mě narvali úplně full force, naštěstí moc damage nedávali. Tak čekám, že brzy přijde další level, na ten se velmi těším. A jo, máme tady bosáka. Kámo. Nepinkej do mě, nejsem žádný míček, bro. Okay, tohle musíme vzít primárně zezadu. Tohle se ani nepamatuju, že tady posledně byl, kámo, a já do něj můžu teďka střílet úplně absurdně moc, ale jak vidíte, tak mi to vzalo 3/4 mých životů. Jo, to nebyl úplně nejvíc strategický move. Tak vezmeme payload, 30% weapon damage a nějaký další bonusy. No tak teď jsem to úplně vycucnul všechno velmi elegantně, ale boss je dead. Takže dobrý, pohoda jehoda. A já jsem bez štítu mimochodem. Dobrý, máme zase plný štíty. Regenerovali se nám. Tentokrát se mi neregenerujou na rozdíl od toho předchozího buildu. Kdybyste někdo věděli, proč se mi předtím neregenerovali, tak určitě dejte vědět do komentářů, protože já jsem jako ztracený. Tak tyhle červíci, kámo, nad zem se těšil, že ty drtím úplně neskutečným způsobem. Haha, let's go. Tak, hoda, spousta expu. Level 25, ale už máme skoro větší skóre než předtím, tak jsem zvědavý, jestli ten boss, co mě naposledy vypnul, jestli tentokrát ho rozdejchám. Tak, turita do akce, makej kamaráde. A on to ten můj ally ničí všechno pomalu ještě předtím, než se to sem dostane, tyjo. Už to začíná, kámo. Už to začíná. Ne, tak ještě ne. Možná předbíhám. Ono to všechno vypadá hrozně epicky, já nevím, co to opravdu je. Ale tohle nám přidá plus 2 projektily, rychlost projektilů a budou se ještě líp zaměřovat. Takže teď už by nemuseli vlastně žádný lítat mimo. Jo, když netrefím nějaký, tak vlastně letějí jinam a hledají si svůj cíl. To je skvělý. No tak ty kámo, ty seš v hajzlu, ty končíš. Červíci, to jsou free expy. Tak miniboss, tohle tomuhle myslím, že oni tomu říkají elitky, když spousta z těch mých projektilů letí teda někam úplně jako do prkvančic. Oh boy. Ale nechce se tomuhle, kámo, nechce se mu střípnout jen tak jako, dobrý, jde. Tak tady pan štítník, tak
ten dostal takový výklep, já to miluju, kámo. Tohle je fakt typ her, co mě hrozně baví. Nabíjená střela si nejsem jistý, jestli k něčemu jako tady u nás je. Myslím, že to asi vynechám. Můžeme si vzít drony a nebo rychlejší cooldown štítu, jo, to asi vezmem. Já myslím, že štít je pro nás teďko problém. Počkej, a tohle je vyloženě boss, protože soudědle toho, co tam je nahoře za... no, tomu bych se měl vyhnout. No, tak kamaráde, zdrháme. OK, já se pokouším jenom jako kámo nazbírat dost času, ať se nám stihne regenerovat štít. Tak, a tahle potvora je vyčuraná, on využívá to, jak kudy to kudy jako prolítává. Tak deployneme turetku, ať dáme nějaký damage taky, no, tohle boss je fakt drsnej. Drej, rádio. Vy tady doopravdy fakt hodně můžete využívat ty taktiky, no, já jsem bez životu. Ty taktiky toho, že přejdete z jedné strany obrazovky na druhou, co třeba teďko udělal on. Ty vole, on mě úplně nahnal. Kamo, ale dáváme mu něco. Máme asi miliardu rerollů mimochodem, tak tohle je fakt epický boss fight. A je to hezký boss, je tady krásně, tohle potvrzuje to pravidlo toho, že míně někdy víc, že ten boss není obrovský a nějaký přeplácaný, ale za to je jako fakt nádherný. Jo, plus koukám, že se teleportuje. No, nestřílej. No, jako, to je asi, to po něm chci asi moc. Ale myslím si, že je dead. Třeba hodíme turetku a ona ho dokončí. Nice. Je to tam, dámy a pánové, už jsem si to ani nepřál, tam nahoře se nám balí hromada expů, co z něj můžeme vyzbírat, abych jsem se málem zabil, super. Tak co zlepšíme, snipe dávají větší totální damage, čím dál letěli, ok. A nebo pokud, když porazíme nepřítele, tak získáme fire rate a tak podobně. Vezmeme si staky za zabíjení nepřátel, no tak počkej, teďka... No ten červík mi vždycky dělá hrozný, ty vole, jsem bez životu. Doopravdy porazím bose a zabije mě tady nějaký červisko. Tomu se mi nechce věřit, tak tomhle se asi nevyhnem. Jo, vyhnem, piss chill. No ty rakety jsou úžasný, já jsem tak rád, že jsem si je vzal. To je ta nejvíc estetická zbraň tady. Jo, tady jsou naše zase sebevražedný drony. Moje oblíbené, dobrý, vypadá to, že... Byly spíš zavražděný, než aby byly sebevražedný. Tak, flash shielding nám ještě zrychlí cooldown štítu, ale ubere nám maximální štíty. Já jsem si to přečetl až potom, jsem to použil, což si říkám, že má možná docela fatální chyba, že teďka máme podstatně méně životu a chtělo by to možná najít něco, co nám tu kapacitu zase zvýší. Kometky lítají více a více, už máme skoro 136 tisíc. Tak, další upgrade, kalibrace. Tvoje zbraně kalibrujou, když nestřílíš. Já myslím, že vezmeme tady plus 20% maximální štítu a budeme dobrý. Že potřebuji ten štít zase dostat na tu původní hranici ideálně. Tak, tady potvůrky jsou dead. Tohle je pak nějaký miniboss opět. Na ní jdu našetřit raketky. Vždyť ten můj parťák je taky každou chvíli mrtvej, tyjo. Přemýšlím, jestli bych mu neměl dát nějaký upgrade, protože toho zrovna moc nemá. Tak přišel nám další červík, což to je ta potvora, která mě předtím malem zabila, takže od toho se budeme držet fakt daleko. Easy. Jo, a další tady jsou dva dokonce, abych se nenudil náhodou. Dobrý, zatím zvládáme. A hele, tohle jsou noví nepřátelé, ty fialový minichobotníčky. Pořád to zvládáme dobře. Máme level up, level 30. Ale tohle by mělo hodně zlepšit to, jak se můj ally vyhejbá nepřátelským střelám, takže tím by mu to tak jako second hand mělo zvýšit to, jak dlouho bude naživu, jak moc bude střílet. Teda teď jsem viděl, jak přímo naletěl dohromady nepřátelských projektilů, takže se nejsem jistý, co to kurva. No, já se nejsem jistý, co on si chystá dělat, tenhle parchant, ale armor fragment hyperbus. Uj, chyť mě, jestli můžeš. Chytně, jestli můžeš, chlapče. To tam uchodem ani není boss. Oj. Tak teď jsem se malem potentoval. OK. Jak daleko tohle ještě půjde? Nope. Ty vole, viděli jste ten manévr? Byl nádherný. A teď tě vezmu zezadu. Na sebe pyšnej, kámo, jsem epický gamer. Ne, jakože tohle je fakt dobrý. Tím nejlepší byl, co se mi povedlo, ale vypadá to, že umřu. Občas tady prostě naletí tolik věcí, že ani nevíte, co jako s tím dělat. 5% maximální štítu a tohle je trošku odrážečka štítu, anebo bariéra. Pokud hit do tvýho štítu překročí 25 damage, damage jsou redukovaný na 25 damage, to je perfektní. Tohle nám vlastně kepne to, jak velký damage můžeme dostat. Sice se nám to mísí s tím jedním upgradem, který jsme dostali, že pokud
naše štíty dostanou více jak 15% damage, tak já nevím, kolik to znamená, jakoby, kolik celkově máme, to by se nám tady někdo mohl ukázat. Čili 120. Jo, tak to vlastně 25 damage je celkem reálný, ještě to je více jak 15%, tak to je v klidu. Nevím, jestli teď vůbec někdo ví, co říkám, jestli to někomu dává smysl. V mojí hlavě to smysl. Na chlapci. Já jsem pingpongový míček. Tady máte. Žerte. Au. Dobrý. No, tak teď si pro mě přišla armáda, kámo. To pro mě chňapou. Chňapík, maličký krokodýl. La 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 la, dobrý, pohoda, hoda. Overpower, interceptor bude střílet častěji. To je pro toho mýho parťáka, parťácího. Bude střílet víc, rychlejc a tak dále. Bude mít i víc projektilů. Ty vole, čum to, on fakt jede, kámo. Tak vaše štíty tady jsou k ničemu, ne? Beru zpátky, nejsou k ničemu, ale když vás vezmu takhle zezadu. Yes. Vlna 140, ty vole, jak se to stalo, že jsme se dostali takhle daleko? Nevím, ale rozhodně si nestěžuju. No tak počkej. Tyhle ty mi docela dávají. Vlnou nahoře jsou miny, mimochodem, nejsem jediný, kdo střílí miny, jo, kdyby vás to zajímalo. Au. Nelíbí. Auč, přestaň do mě bourat. O ne, tahle za mi, ale podvora mi tady nechyběla. Ale teda vůbec. A plus mám pocit, že mu nějak jako upgradeovali manévrovost, nebo jak se tomu říká. Dobrý, red. Žádnej stres, dámy a pánové, žádnej stres. Mám další upgrade. Dobře, zkusíme si vzít kalibraci našich zbraní. Když nestřílíme, tak se kalibrujou, ať už to znamená cokoliv. Mám pocit, že by je to mohlo pořád trochu zlepšit. Mě by fakt velmi pomohlo, kdybych si četl úplně všechno, všechny popisky, ale nutno říct, že to nedělám, takže... Ne, it is what it is. Upřímně, jak jsme se předtím bavili o té ceně, tak myslím si, že u téhle hry je ta cena relativně oprávněná, ne jako velmi oprávněná. Jsem si jistý, že existují hry, pokud vás samozřejmě tenhle typ her baví, jo, to je nutno říct, pokud byste to srovnali, já nevím, s Terrarií, jo, tak je to úplně jiný typ hraní, ale já osobně tenhle ten grind miluju a rozhodně tady je ten content. Není to tak, že by ta hra si účtovala, nebo že by si ty vývojáři účtovali 17 euro za něco, kde to jako nebudete reálně mít tu hodnotu. A můžeme si jít zápalnej strike a pokud někoho trefíme naší ranou, tak teďko bude zapálený za 125% damage, což je skvělý, protože my trefíme úplně každýho enemáka, jo, jako s tím, že se nám takhle rozdělujou ty střely na ty menší, tak oni budou hořet všichni a pořád. A perfektní, jo, každý tady dostane ráno aspoň jednou. Nedaj si třeba nějak zapnout, jako že bychom viděli damage, to by bylo super. O, můj bože, ono to celou dobu šlo. Wow, ok, a auto deploy turetek taky jde, no, tak to jsem dřevo, že jsem to nezapnul dřív, takže teďko už vidíme dokonce i jaký dáváme damage. To jsem mohl rozhodně zapnout dřív, ale hele, lepší pozdě než nikdy. Je dobrý, že teď už ani nemusím se soustředit na to zapínání turetek. Ty kokos, co jste vyzač? Hey boys. Uč. Ty vole, to je červ, co střílí. Not cool, chlapče. Naštěstí. Dostal vypínače. A tohle bude boss, že? Ne, tohle je to, co byl předtím boss a není, nyní je to pouze elitka. A jo, když říkám pouze, tak je to jako s velkou nadsázkou. Že elitky jsou pořád nebezpečný, ale evidentně to, jak je někdo silný, je relativní. Auč. Je, zkusíme prostě jít burst mode. Yes, to fungovalo. Týpněte. Woo! Je super, že já teďku můžu obětovat svoje životy. Proto abych jako šel intenzivně, teda já o tom mluvím, jak kdyby se to stalo teďko, to můžem dělat celou dobu, ale tak mám level up. Jo, počkej, charge nutej shot, ten jsem myslel celou dobu, že mám a přitom nemám. Ok, tyhle projektily budu dávat víc damage, čím dál letěj, to je docela fajn, myslím si, že náš build je hodně o snipení, takže tohle je skvělý. Kolikrát mi přijde, že ty rány letěj i mimo obrazovku. Kámo, a já mám takovou radu, že se nám podařilo dělat build, který vydrží jak dlouho. Já vím, že se opakuju, ale to je prostě jenom cool. A teď mě sejmuli, no, tak to je docela blbý kombo, kámo. Štíte? Seš tady štíte? Au. Guys. Tohle je ten moment, kdy chcete mít už zaplý ty challenge. Protože pokud hrajete na 30 minut, tak vlastně si říkám OK, tak to mám asi moc lehký, že jo. Chtěl bych to asi mít tak, aby
mě to třeba do 30 minut vyplo a já jsem se tam hledal ten challenge, ačkoliv jako mít nekonečný buildy je taky zábava, ale myslím si, že pak by se nám měly objevovat i nový bossové a tak dále, ale teda raketky jsou by far moje nejlíbenější zbraň z těch třech, co jsem zkusil. Easy. A nový boss. To bylo? Ne? OK, to byl jenom wishful thinking. Fajn, jsme další ofenzivní upgrade, já mám pocit, že máme málo ofenzivy, jo? Mohl bych si vzít regeneraci, bylo by to velmi rozumný, ale já si vezmu blast radius. Nám zvýší míru našich explozí, jo? Bude to krásný. Singularita, no, paráda, to jsem přesně potřeboval. Tak letíme co nejdál vodní. Ale nějaká ne, já jsem vletěl přímo do ní, kamo, zdrj, na maximum. Ty kokos, to by mě stálo skoro všechny moje životy. Dobrý, v ostatní lodě jsou do ní naštěstí vcucnutý. Ty kokos, to bylo poměrně painful. Dobrý, a objevila se tady okamžitě další. Super duper. To mi chybělo. Jestli mi ta singularita vcucne moje XP, tak to přestane být sranda. Trastry na maximum. Ty kokos, já nechám, pak to jsem naživu. Tak, die bitches. Dobrý, už by ta černá díra mohla zmizet. Byla poměrně intenzivní. Tohle ten červík je trošku otravnej na gelo, ale je z něj hodně expo, takže snižovat si taky nemůžu. Tak, máme nový level. Teď už musíme hodně dobře vybírat. 35% blast damage a minus 30% blast radius. Tohle mi předá maximální štíty a vracíme víc damageu v momentě, kdy nás někdo zautočí, takže to mi přijde celkem reasonable. Možná bych chtěl taky začít rerollovat, já jsem to ještě jako ani jednou nepoužil. Ajajaj, ok, tak tohle byla trošku moc ťavka na můj vkus. A tohle je ten mini bosák. On teda není vůbec mini, je to hlavně bosák, no. Se umí teleportovat a všechno. Velmi příjemná čičina, velmi. Papit! No, o ne, on mě prostě rozjel, to je svinucha, ale dobrý. Hodně se nám zvedl rank, jo, za každý rank evidentně odemykáte teda něco dalšího. Asteroidy, komety se objevují častěji, let's go, extra rerolls, skirmish, miliarda nových věcí, máme by far nejlepší skóre. Jo, tohle bylo trochu delší video, každopádně pro tohle video to bude šéf, já chci poděkat za sledování a mějte se krásně, čau.